Hezký den, díváme se na stadion do norského Stavangeru, kde svede souboj o postup do třetího předkola Evropské konferenční ligy pražská Sparta. Před týdnem jsme komentovali spolu s Erichem Brabcem první zápas na Letné, skončilo to 0-0. Erichu, dneska nějaký ten gól padnout musí, i když třeba až v penaltovém rozstřelu. Hezký fotbalový podvečer ode mne. Věřím tomu, že Sparta dokáže ten zápas rozhodnout v normální hrací době. Hodně se mluvilo o tom, že se hrát bude na umělé trávě. Vidíte, že tribuny stadionu, který má kapacitu skoro 16 000 míst, je velmi slušně zaplněn, takže Spartu ani z pohledu atmosféry nečeká nic moc jednoduchého. Pojďme si poslechnout takové ty předzápasové informace, jak je Sparta nachystaná na odvetný duel. Sparta potřebuje pro postup vyhrát, aby odvrátila hrozbu další severské blamáže po vypadnutí s Malmé a Häckenem. V prvním zápase byla jim největším problémem efektivita a tak stále čeká na prvního střelce nového ročníku. Chyběla nám tam i taková lehkost, jednoduchost, aby jsme to prostě moc nepřidržovali a hráli jednoduše balony do vápna, nějak se to tam odrazilo. To se nám nepodařilo, tak věříme, že co jsme si ukázali, takže to předvedeme na hřišti. Specifikem utkání je umělý povrch, který ale Spartě historicky nesvědčí. Nevyhrála na něm poslední tři pohárové zápasy, které zahrnují remízy ve Zvole a s Thunem a prohru v Bernu. Je to rozdíl, to asi nebudeme pravit, že to nie je rozdíl, ale já osobně jsem hrál dlouho v Žiline na umělé trávě, takže jako pre mňa to nie je taký rozdíl a právě, že si myslím, že keď som teraz videl, ako je to mokré, tá umelá tráva, tak si myslím, že to môže byť veľmi rýchle, čo by nám mohlo pomôcť sa dostať do nich. Po veľkých vedrech v Čechách Sparta zažívá v Norsku teplotní šok, kdy přivítalo větrné počasí a teploty o 20 stupňů nižší. Na roli favorita se ale nic nemění. Zatímco Viking nehrál poháry téměř 20 let, Sparta by se do nich po roce ráda vrátila, je však pod tlakem, nemá šanci na opravu. Už jsem na to zvyklý, že prostě jsem ve velkém klubu a ty úspěchy prostě se počítají a ty tlaky stoupají a já jsem to zažil z jiného pohledu, prostě jsem byl už v zahraničí, tak to je samozřejmě nějaký něco jiného, ale Sparta je Sparta, no tak jako to je bez debat. A teď už budu řešit přímo sestavu s trenérem Brianem Priskem. So, you have made only single change, but that means you completely rebuilt defense because Sørensen play and made a note. Why? Well, we need a left-footed on the fullback, and Sully is one of the options there. Kasper has been out for quite a while, so Sully is the right decision to put on the left back, and then it gives us a possibility to see Askey from the start to get some physical presence in defensively, but also on the defensive set pieces as well. So that's the few changes we make. What kind of game can we expect from Sparta? I think it's going to be more or less the same like last week. I think Viking will be quite defensive in their structure and their style of play. So it's up to us to dominate the game. It's up to us to create chances, hopefully better than last week, and also hopefully to get the goals. Okay, thank you. You're welcome. A já teď přeložím, co říkal trenér Brian Priske. Tak především jsem se ptal na to, proč udělal změnu v sestavě. Vlastně jediná změna, ale kompletně překopaná defenzíva. Hraje Sørensen, nehraje Mejdr, znamená to, Sørensen jde na stopera, Zelený se přesouvá do leva a vpravo bude hrát Tomáš Wiesner. Říkal, že potřebovali dostat levého hráče na levou stranu hřiště, to se povedlo. Zároveň říkal, Hojer ještě není úplně fit, je to posila i pokud jde o defenzivní standardní situace, takže z tohoto důvodu sáhl do sestavy. No a pokud jde o druhou otázku, ptal jsem se na to, jaký projev můžeme od Sparty čekat v tomto utkání. Říkal, že si myslí, že to bude podobné jako minulý týden. Dá se čekat, že soupeř bude bránit a pak říkal, pak to bude na nás, jak budeme útočit, jak se budeme prosazovat a jestli dokážeme dát gól. Vracíme se do Stavangeru a rovnou se díváme na sestavu domácího Vikingu, která je úplně stejná jako před týdnem na Letné, i když Viking hrál o víkendu ligový zápas, kde s tím daleko více trenéři protočili, tak byli spokojeni s tím, jak se prezentovali na Letné, takže úplně stejná jedenáctka, jakou jsme sledovali před týdnem. Tady se díváme na rozhodčí z Kosova, na pomezí dokonce dáma, paní Muhadriová, hlavním sudím je Visar Kastraty. A tady sestava Sparty, kde je ta jedna změna, o které byla řeč v rozhovoru s trenérem Priskem. S 25 bude hrát Dan Asger Sørensen, který přišel také před týdnem vlastně z druholigového Norimberka
ale hned ho trenér implantoval do sestavy. Co tomu říkáš, Erichu? Ty jsi o tom trošku mluvil před týdnem, že možná čekáš i změny v obraně vzhledem k tomu, že tam byly dva levonozí stopeři na krajích, naopak dva hráči na pravou nohu. No, vzhledem k tomu, jakým stylem se prezentoval Viking, tak jsem očekával, že na levé straně nastoupí levonohý hráč a jenom se asi čekalo, jestli bude zdravý her nebo ne. Samozřejmě pro Asgera Serencena to není jednoduché nastoupit do takto důležitého zápasu z první ostré. Nový tým, ale kdyby o něm trenér byl přesvědčený, tak ho do sestavy nedá. Sparta v nových venkovních žlutých dresech. Ty jsi, Erichu, říkal, že při svém působení ve Spartě jste také měli jako variantu na venkovní zápasy žluté dresy. Tak jak se ti líbí poprvé v akci tyhle ty nové spartanské dresy? Myslím si, že jsou šmrcovní a doufejme, že budou postupové. Domácí budou asi hrát něco podobného jako před týdnem. Nic moc složitého, jednoduché nákopy dopředu, kde mladý Karlsbach, případně Tripič se docela solidně byli, ale my jsme zvědaví, co předvedou Spartané. Třeba teď Haraslín, který navádí balon na prostředek, ale bohužel tam si Spartané úplně neporozuměli. No a viděli jsme okamžitě poctivý návrat hned 7 hráčů Vikingu a škoda, že Haraslín to nevyřešil lépe v rychlosti a nešel 1-1 tady v prostoru toho svého levého křídla. Serencen poprvé u balonu. 1,91 m, to znamená, bude také velmi silný v osobních soubojích. Zelený na levém kraji byl hodnocen a souhlasí s tím velmi dobře ve své premiéře ve Spartě a snad na to naváže i na své pozici, kterou dnes hájí, to znamená levý obránce. Hansko. No a už první minuty naznačují, že Viking opět bude hrát ze svého hlubokého bloku. Karabec zeleného najít uličkou, ale bylo tam utemováno tak, jak bylo vidět i minulý týden. Hráči Vikingu se prezentují velmi dobrým fyzickým fondem a až do posledních minut dokázali se Spartany běhat. A byť si Sparta vytvořila několik šancí, hlavně hlavičky Wiesnera nebo Čvančary byly nebezpečné, tak přece jenom svěřenci Briana Priského především hru obehrávali a sami hovořili o tom, že musí zlepšit tu finální fázi a v pokutovém území být daleko nebezpečnější. No, bylo tam hodně centrů, které zblokoval hned první bránící hráč Stavangeru. To si myslím, že na to se asi spartanští trenéři zaměřili a samozřejmě na to, aby měli dostatečný počet hráčů v 16 při těch centrovaných míčích. Tohle je Morten Jensen, jeden z dvojice hlavních koučů Vikingu Stavanger. Kabran. Ale míč končí v rukavicích Dominika Holce, který dnes slaví 28. narozeniny. Takže další dobrý důvod pro to, aby si Spartané udělali dneska radost. Sadílek. Zkusil to z velké dálky, ale tu hráz na velké vápně neprostřelil, ale to je Kuchta ve velké příležitosti, ještě Haraslín. Penalta z toho nebude, každopádně první velmi solidní příležitost hned po 3 minutách hry. Jan Kuchta, ale bohužel brankáře Gunnarssona nepřekonal. No, bylo to tam dvakrát, to tam spartanští hráči chtěli prostrčit. Až na potřetí se to povedlo a hned ve 4. minutě jsme měli možnost vidět, tady vidíme výborný balón. Jan Kuchta svoji slabší levou dával to k tyči, ale Gunnarsson se tam velmi dobře dostal. A pochválit musíme Fortelného, který přistrčil Kuchtovi parádně. Škoda té první neproměněné šance. No, Gunnarsson už v tom prvním zápase ukázal, že na léně výborný, s čím měl problémy, tak to byly centrované míče, které mu často vypadávaly. Viking dostal o víkendu v lize 4 góly proti Valerenze Oslo, ale Gunnarsson nechytal. Šanci dostal náhradník SDB a už jsem o tom mluvil, i další 4 hráči, kteří nebyli v základu na Letné. No, teď bude dlouhý out, vidíme tam i nově příchozího Serencena. Také Hanska, takže
ti nejlepší hlavičkáři ve vápně. Ale nic z toho a míč se dostává až k Holcovi, který je daleko od své branky. To musí mít Sparta lépe dostoupené, aby získala ten vypadený míč. To se nestalo. A na levou stranu míč poslal Solbakken, ale už se to zase valí. Každou takovouhle příležitost Sparta potřebuje využít, když Viking není srovnán. A zatím se to daří. Haraslín. Haraslín, zblokovaná střela. Těch zblokovaných střel už v prvním zápase bylo opravdu hodně. Haraslín má tuhletu kličku doprostřed velmi častou. No i když to teď Holec dal do autu, tak je vidět, že měl dobré postavení. Byl to balon včas. Na to si musí dát Sparta pozor, aby Viking nepotrestal nějakou breakovou situací. A ten Priske už zmínil, že návod jim mohla dát právě Valerenga o víkendu, která dala Vikingu 4 branky. I když šel Stavanger do vedení po gólu Solbakkena, tak pak během pár minut otočila Valerenga na 3-1. Na závěru ještě padly dva góly a skončilo to 4-2. Hrálo se poslu taktéž na umělé trávě, přece jen v Norsku těch umělých trávníků je docela dost zelený. No když vlastně říkáme si, to je breaková situace 3-3. Z velké dálky se odhodlal ke střele Daniel Karlsbach. No tady ukázal, že ještě není vyzrálý. Tato střela neměla prakticky žádnou šanci na úspěch. Jsi to zmínil, Valerenga dala během 12 minut 3 branky a tím rozhodla o tom utkání. Nicméně ten obrázek hry, byť Viking prostřídal tu sestavu, tak byl stejný. Prostě Viking bránil v dobrém postavení a Valerenga dávala ty branky v podčíslení, kdy Vikings byl v 9, v 8 lidech ve vlastní 16 a i přesto dostal branku, takže to by mohla být ta inspirace pro Spartu, že je to jenom o tom najít ten správný prostor a dohrávat ty situace do konce. A pak také individuální kvalita, jeden gol padnul z penalty. Každopádně teď je Viking v útoku a Islandian Fridjonsson nacentroval balón, ale nemoc daleko. Solbakken, už předtím jsme říkali, syn trenéra norské reprezentace, i bývalého skvělého hráče Ståleho Solbakkena, ale Sparta znovu jde do trošku otevřenější obrany. Karabec. Prováhal to Karabec, ten dotek byl špatný, měl to na svou levou, měl to udělat rychleji. A Hansko. Spartané podobně jako před týdnem hned u důvodu hodně často střílí z docela velké dálky. A ty střely jsou nepřipravené, tady Hansko to měl daleko od nohy, je to samozřejmě něco jiného. Na té umělé trávě dostat se tam správně k míči, ten bal má jiný sklus, ale předtím Karabec měl daleko lepší pozici. Wiesner dneska hraje na svém tradičním postu pravého obránce. Gunnarsson. Tísni si poradil obstojně. A nakonec i Fridjonsson a jeho spoluhráči pokračují dál. Karlsbach, Tripič si říká o balon, je tam osamocen. Karlsbach o tom moc dobře věděl a ještě, že Serencen zablokoval při hrávce. No tady Hansko špatně vystoupil do prostoru. Ten balon neměl šanci zasáhnout a Serencen dobře zastavil tu přihrávku, i když si myslím, že mířila do offsideového postavení. No a je tady stejně jako u Sparty dlouhý out islandského záložníka Fridjonssona. Stejně jako u Spartanů jdou do... Pozor na to podklouznutí, ještě Brekalo dělá kličku ve vápně, ale i Spartané zablokovali
tu střelu. Byl to, myslím, Pešek, který tam podklouznul. Pešek podklouznul a pak tam Hansko šel do skluzu, což bylo hodně nebezpečné pro Spartu, protože Brejkalo si šikovně ten balon zasekl. Nakonec se mi zdálo, že Hansko i ten balon trefil, každopádně sudí velmi razoutně rozpažil ho, o penaltě vůbec nepřemýšlel. Máme za sebou skoro 10 minut, ten úvod je relativně rušný, není to žádné velké uťukávání. Zelený. Haraslín vrací Hanskovi. No, jedna změna už je patrná teď. Je vidět, že střední záložníci Sparty nechodí tak hluboko ke svým stoperům si pro balony a hledají si prostor mezi řadama. Jsou až za těma útočníkama. V tom domácím zápase teď třeba je vidět tato průniková přihrávka a další na Fortelného. A teď by měl přijít kvalitní centrum. Spartané to dobře vykombinovali. Bohužel Kubta netrefil. Ještě Pešek. Tohle je škoda. To prostě Kuba Pešek musí sehrát lépe. Ale teď byl vidět ta změna v tom pojetí, co Sparta chce hrát. Tady dostal úder do obliče. Byl to Karasbak, který dokonce uvidí žlutou kartu. Na zemi kapitán David Hansko. Karasbak viděl, myslím, v první zápase žlutou kartu. No, na to, že je mu 19 let, tak se nebojí hrát hodně agresivně. Tripič, který je podobného ražení, ale už daleko zkušenější, tak ho jenom pochválil za to, že tam něco dal od cesty Hanskovi. No, Karsbak, bylo vidět, jak si kontroluje. No, ta Hanska. Levá ruka tam byla, ta levá ruka tam byla. No a ta předešlá akce ale byla, myslím si, správný recept na to, jak se dostat do té defenzivy Vikingu. Střední záložníci až za tou dvojicí útočících hráčů, krajní beci na lajnách, pravák, levák a pak dobrý centr do 16, kde bylo 5 hráčů a ten balon našel správně hráče. Pešek si ho našel, akurát mu dlouho trvalo, než tu akci zakončil. Máš pravdu, že Sadílek i Fortelný jsou o poznání výše než před týdnem. Hansko. Serencen. Hanska, místní příznivci pískají. Haraslín. Byl výborný balon. Výborný balon do Haraslína. Karabec ho pochválil a tím, že tam samozřejmě do toho prostoru šel a donutil obránce míč tečovat, tak Sparta má k dispozici rohový kop. No, s příchodem Serencena Sparta získala ne hráče do defenzivní startovací situace a samozřejmě i do ofenzivní. Jen potřebuje zlepšit kvalitu zahrávání standardní situace. Lumturie Muhadriová, to je celé jméno paní rozhodčí z Kosova. Ale Karabec teď směřuje pozornost jinam na balon, který čechrá na Haraslína. Krásně nacentrované. Haraslín zůstal opravdu dost volný na této úrovni, až nebývale. A musí ho mrzet, jak tuhle příležitost promarnil. Bylo vidět od první chvíle, že to chtějí hrát právě na Haraslína, protože tam byl blok, tady jsme mohli vidět, že právě Serencen blokoval toho hráče, který byl u něj, aby se nedostal na balón. Haraslín tohle určitě jde trefit lépe. Ale viděli jsme první signál Sparty za ty dva zápasy. V tom prvním zápase Sparta prakticky nerozehrála jedinou standardní situaci. Všechno šlo prvním kopem do 16. A teď vidíme, že chtěli přechytračit defenzívu Vikingu a povedlo se jim to. Hansko se musí srovnat s tím, že nebude rozhodně oblíbencem tribun ve Stavangeru.
Sadílek, Wiesner, Sadílek. Skvělý Fortelný! A Gunnarsson tam dokázal vytrčit ruku. Ta střela nebyla karta úplně tak umístěná k tyči. Každopádně Spartané mají ty kombinace daleko nápaditější, než tomu bylo před týdnem. Škoda, že se neujmula ani tato střela Fortelného. No, výborný balon za tu obranou linii a před tu záložní, kde ten balon si našel Fortelný. Tady bych ocenil Sadílka, který to tam necpal výborně. Tady věděl, kam to hraje. Je to druhý výborný zákrok brankáře Gunnarssona. Sørensen. Wiesner. A Karabec, jeho levačka bývá někdy velmi přesná, ale tentokrát znovu jenom našla rukavice 21-letého Patrika Gunnarssona. 16. minuta, 3 nebezpečné situace Sparty, 3x trefený zařízení, takže to je posun oproti tomu tady špatný postavení zeleného teď. Trippič, vápně Karlsbach, ale i Trippič prováhal. Věděl, že vlastně nikomu jinému než Karlsbachovi přihrát nemůže a dal šanci Spartanům, aby ho zblížili. Zelený odčinil tu svoji poziční chybu a dokázal se vrátit ještě do zpátky do toho souboje. Fanoušci Vikingu si užívají působení svého celku, ale na to, že Viking bude pod tlakem a užívají si podobné chvilky, kdy sledují roh domácího celku, ale Holec to měl hodně jednoduché. Zelený. Míč se dostává na pravou stranu, kde jsou tři Spartané, jsou tady v přečíslení. Výborný balon, není offside. A je rok. No dneska hodně rychleji Sparta obehrává míč. Zleva doprava, zprava doleva. Je vidět, že chtějí rozhýbat obranu Vikingu. A zatím se jim to daří. I tato přihrávka měla oči a jenom víc takových na Honzu Buchtu. Znovu Adam Karabec, který před týmem po zápase mluvil velmi sebevědomě s tím, že Viking nemůže dalších 90 minut udržet nulu. Do malého vápna míří centr Wiesner. No, měl to na hlavě. Nebyla to úplně taková šance jako před týdnem, ale byl v malém vápně a příležitostí přibývá. No, já si rád počkám na opakovaný závěr, protože mi přišlo, že ten balon měl tutově na hlavě. Našel si ho výborně mezi dvěma zadákama Vikingu, ale bohužel nedokázal tu hlavičku vměstnat mezi tyče. Norská režie zatím těmi opakovanými záběry docela šetří. Hodně. Bylo řečeno, že v Norsku je samozřejmě podstatně chladněji než u nás, i když svítí i docela ostré sluníčko a možná i to zapracovalo při tom centru na Tomáše Wiesnera. Každopádně stále 0-0 v odvetě druhého předkola Evropské konferenční ligy. No, stopeři opět do 16, dlouhý aut. Sørensen teď v defenzivě. Spartané budou mít balon. Takže ta rozehrávka se musí vrátit na zpátek. Ale i to je řešení. Rychle rozehrá standardní situaci, dokud Viking se nesformuje do toho postavení 5-3-2. Hansko. Wiesner. Karabec. Sørensen. 3 roky hrál druhou Bundesligu pravidelně za Norimberg.
Dokonce stihnul i první kolo té aktuální sezóny, takže poslední zápas hrál před 12 dny. Samozřejmě přišel do nového klubu, ale zápasovou praxi má. No, on ještě před Norimberkem působil ve druhé Bundeslize v Regensburgu, takže on má nějakých 140 startů ve druhé Bundeslize. Nicméně zatím není prověřen Evropou, takže i dnes pro něj nezvyklé. Sadílek. Hansko. Haraslín. Zelený vrací Haraslínovi. Hansko. Serencen, Karabec, Pešek. Sparta už je na dostřel, ještě kombinuje. Čího střela, trefil spojnici. Ta střela měla všechno. Bohužel neskončila golem. Vzpomněl jsem si na finále poháru, kde dal Hansko také krásný gol. Tam to Spartě moc nepomohlo. Tady o malý kousek a... Na Slovácku to šlo do druhé šibenice. Dnešní spartianský kapitán David Hansko by asi dokonale umlčel ty pískající fanoušky. Myslím si, že úplně nemají proč, jelikož dostal od Karsbaka rukou do obličeje. To nebylo žádné simulování. Výborně, Tomáš už znáte, sklidnil hru. Mně se docela líbilo, když Hansko mluvil o tom, že umělá tráva by neměla být žádným problémem. Naopak, že by to mohlo být i výhodou pro Spartu. Výborný obránek, přesně tak. Tam by se před Haraslínem otevřela dálnice. Tripič si vůbec nerozuměl se spoluhráči. On věděl, že byl v offsideovém postavení, tak jenom odevzdal balón. Ještě k Hanskovi. On už je docela i zkušeným typem fotbalisty, byť je vlastně třetí nejmladší Sparťan na hřišti, ale už si vydobil i pozici, že při neúčasti zraněného Ladislava Krejčího je kapitánem. Solbakken. Delainli posunul naspátek ve Vatnemu. Fridjonsson byl úspěšnější, ale další série vzdušných soubojů. Teď to potřebuje Fortelný sklidnit. Ten souboj předtím, škoda, že to Honza Fortelný nezalepil a nerozehrál tu akci směrem nahoru. Sadílek. Wiesner. Kuchtumič přeletěl, ale ještě Karabec. Už trefil sudího, takže se vrátí domácím. Karabec tam narazil do takové skupinky hráčů. No, i Karabec je dneska daleko více u míče, daleko více ve hře, než v tom domácím zápase. Tam mi přišlo, že úplně dobře si neodskakoval do těch správných prostor. Dneska trenéři mu naordinovali trošku něco jiného a je to způsobeno i tím, že jak Fortelný, tak Sadílek se pohybují taky v jiných prostorech. Doufejme, že to přinese ovoce. Adam Karabec, další talentovaný Adam v dresu Sparty. Mimochodem Adam Hložek oslavil v pondělí 20. narozeniny, takže už to není teenager na rozdíl od Karabce, který je zhruba o rok mladší. Fortelný. Bohužel napatý Karabcovi a ten, když chtěl přibrzdit, tak podklouzl. Bjerzhol. Přesně do běhu Kabranovi. Bohužel Zelený při té otočce posunul balón naspátek Kabranovi.
No, teď měl trošku smůlu Jarda Zelený, protože v té první fázi to provedl velmi dobře. Dostal se k balonu, byl aktivní a agresivní, ale potom ten balon odevzdal. Tady teď malinko Brekalo žaluje na Kuchtu, že ho tam v tom předešlém souboji dohrál a řeší to až kosovský rozhodčí. Domácí nakrátko Solbakken. A teď rychle nahoru. Je. No, Holcovi ten míč proklouznul mezi rukama, stěžuje se, že byl atakován. Že to byla velká svíce. No, on faul jsem tam žádný neviděl. Naštěstí teda to šlo mimo branku a Viking bude zahrávat další roli kop. Islandian Freydjonsson má čas se občerstvit, protože rozhodčí jde uklidňovat hráče do malého vápna, kde se většina z nich namačkala. No, teď je tam vidět, že možná tripič dupal Hanskovi na nohy. Je tam u toho i Patinama, který se hádá s Holcem. No, a vůbec nechápu, co tam leze 19-letý Karsbek. Rozhodčí Kastraty má co dělat, aby všechno uklidnil. A je, líbí se mi gesto Tomáše Wiesnera. Uklidňuje své spoluhráče, aby se skoncentrovali. Žlutá karta podle všeho pro Hanska i Tripiče. Ano, taky se domnívám. Už na Spartě se Tripič ukázal jako solidní provokatér, dostal žlutou kartu za hodně ošklivý faul, ale to je všechno pryč, takový prostě občas fotbal bývá a Spartané se opravdu musí skoncentrovat na bránění téhle nepříjemné standardky, která je kroucená přímo do branky. Výborně teď Holec, ten balon nebyl vůbec jednoduchý pro něj. No pozor, jsou tam dva hráči domácího celku, Kabran je před Zeleným, Kabran! Wow, Sparta přežila těžkou chvíli, kdy tam na Zeleného zůstali dva soupeři, Kabran se dostal k míči a byla to podle mě největší šance Vikingu zatím v celém dvojzápase. Já se musím pozastavit teď před postavením Dominika Holce. Já osobně se domnívám, že tenhle balon měl sebrat, protože ten sklus toho míče byl jasný, že pojáš do pokutového území. A možná i postavení Davida Hanska a Zeleného nebylo dobré. A tady měla Sparta kliku teď. Tady naštěstí teda Zelený ještě malinko tělem rozhodil Kabrana. Ještě, že ho netrefil nohama, tam by to trošku zavánělo penaltou. No, Sparta samozřejmě měla své šance, ale sami vidíte, že několik závodů bylo k vidění i před Dominikem Holcem a Spartu nečeká rozhodně nic jednoduchého, na rozdíl od Slávie, která už vede nad soupeřem z Gibraltaru 2-0 a vlastně už je postoupená, tak Spartu čeká těžká šichta, tak dokonce už 3-0 vede Slávia. Sparta zatím s Vikingem 0-0. No, Sparta své příležitosti samozřejmě měla. Hned ve třetí minutě bych řekl, že to byla ta největší, Honza Kuchta. Bohužel ji nedokázali proměnit a nedokázali otevřít obranu Vikingu, protože v tu chvíli by samozřejmě Viking dříve nebo později musel svou hru malinko víc otevřít. Bjerzhol. Na levé straně Fortelný, ale nenasadí lestečky Kabranovi, takže Sparta musí začít od stoperů. Serencen. Je to pravák, takže logicky se stoupnul na pozici pravého stopera. Hansko se posunul
na levého stopera. No ale paradoxně v Norimberku, byť pravák, hrál 90% zápasů levého stopera. Hansko, Haraslín, Sadílek. Karabec. Těžkou přihrávku dostal Karabec teď od Tomáše Wiesnera. A je zbytečná žlutá karta teď. Ale. Tak to je opravdu zbytečné varování. Vatné, nepřesný nákup dopředu. No, jsme viděli i v prvním zápasu, jak ve Vatné, tak Běrošel měli problémy s rozehrávkou a hodně balonů Spartě takto odevzdali. Bohužel míč pro Viking. Když Brian Priske si myslel něco jiného, hned přispěchal s balónem, ale musel ho přenechat domácím. On tady jednoduchá ztráta Vikingu je vidět. Sparta, jakmile na ně naleze, zatlačí, tak okamžitě přijde ztráta. Hansko. Zelený. Sadílek. Míč doletěl k Wiesnerovi, ale ten už jenom vtísně posunul směrem k Peškovi a teď se musí rychle vracet. Karlsbach proti Hanskovi, který to výborně zvládnul, i když musel couvat. Zelený. Haraslín. No, Sparta by potřeba, aby si ji rozehrála křídla. Jak Pešek, tak Haraslín i v tom domácím zápase nebyli tak nebezpeční, jak by si asi trenér přál a potřebovali by se chytit nějakým průnikem, zajímavým zakončením, gólem, asistencí. V médiích proběhla už zpráva, že Sparta uvažuje o angažování Jakuba Jankta. No, pravdou je, že zrovna na křídlech nemá Sparta úplně nějakou velkou konkurenci. Může tam hrát Minčev, třeba Rineš. Rineš, ano. Ale přece jenom nejsou to úplně taková jména, jako třeba na jiných postech. Tohle byl skvělý centr, tam prostě hrotový útočník, jakým Honza Kuchta je, musí být. Tohle byl hodně viditelný faul rukama. Tomáš Wiesner se sice diví, ale už na tom nic se nezmění. No ale hodně ochotně Tripič tomu teď přidal a tady možná ho Tomáš Wiesner dohrál zbytečně, ale ten faul Tripič, ty už to řekl. Hodně zkušený, hodně tomu přidává, ví, kdy to může přidat. Je potřeba, aby se defenzivní hráči Sparty soustředili na svůj výkon, protože on provokatér je a je to vidět od první minuty. Loni dal 7 gólů v lize, na 4 přihrál, letos v 8 zápasech 3 góly. Ale byl také dlouho zraněný. Výborné otočení od Jana Fortelného teď. A Haraslín si to dal relativně dobře také do běhu, ale znovu musí překonávat dva protihráče. Tradiční navedení na prostředek, ale tahle obalovačka se mu nepovedla. Vzpomínáte si možná na derby, kdy mu to vyšlo parádě. To byl možná jeho nejlepší zápas ve Spartě v té první sezóně, kterou absolvoval. Často to zkouší podobně, ale ne vždycky to tak vyjde.
Hansko. Ou, střetli se mu myšlenky a měl co dělat. Ale výborně ještě zapracoval a ten balon vybojoval zpátky. Wiesner. Opět skvělé přenesení hry, tandemový náběh zeleného, výborně. Karabec si počkal, nacentroval, ale bohužel jenom do náruče Gunnarssona. Ale potřebuje tam Sparta dostat ještě daleko víc hráčů, než jenom Kuchta s Peškem. Tam se musí dostat jeden ze středových hráčů, Tomáš Wiesner, aby to zavíral. On sice dával tu diagonální přihrávku právě na Karabce, ale teď bylo krásně vidět, jak mu to zelený otevřel tím tandemovým náběhem a Karabec si mohl vybrat, ale ten centr prostě musí být lepší. Frid Jonsson. Solbakken. Brekalo. Bjerzhol. Kabran. Zelený mu dobře míč vypíchnul. Ale pozor, Tripiče se ocitnul za zády Spartanů. Frid Jonsson. Ještě, že míč namířil přesně do prostřed. No, teď bych řekl první postupnější útok Vikingu za oba dva, kdy si vyměnili možná 10-12 přihrávek. Brekalo to otevřel tu přihrávku po léně. Úplně volný De Landli a tady jo. Plavavá střela nadělala Hanskovi, Holcovi, pardon, velké potíže. No, teď před stopery bylo hodně volného místa a Viking to využil. Dominik Holec se tam rozčiloval na některého ze svých spoluhráčů, že tam střela měla parametry. Součtu všech střel na branku mimo i zblokovaných je to 11-4 pro V rychlosti to potřebuje Sparta teď řešit. Nič nedoletěl k Haraslínovi. A kam až se vrátí Tripič. Ale teď Spartané využili toho, že Tripič si tam vytahoval stulpny. Sadílek, Wiesner, Karabec, Wiesner. Samozřejmě, že v tuhle chvíli je těžké nějakým způsobem dělat náběhy, kdy všichni už jenom tak nějak čekají ve vápně. Zase zbytečná žlutá karta teď. Jindřich Fortel, já už jsem to zmiňoval v tom prvním zápase, že měl fantastická čísla v loňské sezóně v dresu Teplic. Nicméně měl i 9 žlutých karet a teď opět. Je to třetí Spartan, který dostal žlutou kartu na domácí straně Karlsbach a Tripič. Teď se zbytečně šáhne po golmanovi. Proč? Sparta má hodně hráčů za balonem a výborně Tomáš Wiesner, ale asi s tou bero. Patina má zapojoval a podívejte, jak hecuje tribuny. Tenhle ten fotbalista, jehož otec je z Indonésie, je to odchovanec Utrechtu, kde hrával druhou ligu v dresu tamního Bčka, tady opravdu zamakal a přes Wiesnera získal roh. No, ten předešlý rovíko byl výborně zahrán na přední tyč. Holec měl problémy se tam vůbec dostat. Serencen s Hanskem a s Wiesnerem hrají prostor. Zase úplně stejně kopnuté. Holec to dokázal vyrazit. Tentokrát sudí viděl útočný faul, ale Viking se prezentuje jako nepříjemný soupeř, má rozhodně více ofenzivních akcí než před týdnem. A i z té předešlé statistiky střel je vidět, že to rozhodně není jednostranný zápas ve prospěch Sparty. No, tady Sparta už se odhodlala ke kopu a teď je důležité pozbírat ten vypadený balón a teď to Kuba Pešek sklidní snad, ne? Wiesner.
Výborný dotek do pohybu Tomáše Wiesnera. Ale musí se vypořádat s dalšími. Trpič si chtěl zase vymodlit faul. Zelený. Haraslín. Fortelný. Mířil tu přihrávku až na prostředek a bohužel trefil Zeleného do stojné nohy. No bylo to na Tomáše Wiesnera, který se přesunul z pozice pravého beka až někam do levé spojky. No, teď byl krásný moment, jak trenér Priske ukazuje svým hráčům, aby se sklidnili. Tady jsou i fanoušci Sparty, kteří přicestovali na sever do Stavangeru. Vítěz tohoto zápasu půjde na lepšího z dvojice Madrvel a Sligorovr, což je irský tým, který hodně překvapivě vyhrál první zápas 1-0. Takže znovu to bude soupeř ze severu, už konkrétně z britských ostrovů. Mezitím nám Delanley ukázal trošku technické vytříbenosti. Rasbak výborně udržel balon. Delanley se začíná rozehrávat k velmi dobrému výkonu. I když teď fauloval, tak je na něm vidět, že zkušenosti má. 5 let hrál v Rosenbergu, takže má i zápasy v evropských pohárech. V Praze nebyl tak výrazný, ale dneska vedle té tvrdé střely několikrát i s balonem ukázal zajímavé věci. Jsem to zmiňoval už v tom prvním zápase, je to vlastně jediný třicátník, takže ty zkušenosti si řekl správně, že má. Už má v sestavě jak Vikingu, tak Sparty. Ty zkušenosti opravdu má velké a teď je prodal. Protože ta akce opravdu byla výborná. Pas na Zeleného, gól! Konečně! Jaroslav Zelený otevírá skóre, otevírá tu norskou konzervu ve 42. minutě druhého zápasu. A pravý druhý back, zápas za Spartu, první gól. Myslím si, že pravý bek centruje, levý bek zavírá. Jestli jsme dobře viděli, že Tomáš Wiesner po té zpětné přihrávce tam dal fantastický rohlík a Jarda Zelený si tam naběhl. Kaprán ho nedokázal ubránit a Jaroslav Zelený už to měl relativně jednoduché, i když dá se to i nedat, ale Zelený také, sice to není třicátník, ale zkušeností má dost a zatloukl to do země. Krásný gól. Já už jsem k tomu vyzýval v tom prvním zápase, že Kaprán je ofenzivním typem hráče a hraje pravého fullbacka a tam by Sparta měla najít recept. Teď to bylo krásně vidět. Zelený se tam dostal do toho prostoru, Kaprán nedokázal zavřít tu mezeru mezi ním a pravým stoperem a je z toho krásný gol. Počítá se v jakýkoliv moment, ale je jasné, že takhle těsně před koncem prvního poločasu zahřeje o to více, protože navíc se mi zdálo, že domácí fotbalisté s podporou neutuchajících fanoušků by ve druhé půli cítili větší a větší šanci na to, jak ten gól dát a případně pak to ubránit. Takhle musí ukázat zase něco dopředu. Je ale evidentní, že po zrušení pravidla o gólu vstřeleném na hřišti soupeře neznamená ten gól tolik, jako třeba před těmi 2, 3 a více lety. Každopádně jsme rádi i za něj. Delanley. Dobře zblížení s Serencenem a Wiesner hrál na jistotu. Solbakken už je ve velkém vápně.
Pozor na tuhle ránu a je rychle srovnáno 1-1. Obránce Viljar Vevatne se opřel do balonu a to vedení Sparty trvalo velmi krátce. Tak Vevatne dal gol o víkendu, chytil slinu a teď ta střela teda mu sedla neskutečně, ale tam byla chyba. Tripič tam rozehrál autovhazování na Solbakena a Sparťané tam prostě prováhli ten okamžik, kdy měli dostoupit. Krátká suchá, Dominik Holec bez šance. Tady uvidíme ten pohled, že Holec vlastně ani neskočil k té tyči, ono to bylo opravdu hodně prudké a Vevatne to umístil parádně, možná i trošku zakrytý výhled, každopádně vyrovnáno 1-1 a ta radost, kterou Spartané měli, je rychle utlumena. No, tam režie to nenabídla, brala až tu finální akci Solbakena s tou přihrávkou, ale třeba ještě není v první půli konec gólovým hrátkám. Následoval dlouhý aut, sedílka možná. Je to tak. Míč mířil na Serencena. Konec prvního poločasu. Viděli jsme docela zajímavý fotbal. Na obou stranách nějaké ty šance. Spartané měli, řekl bych, o něco větší. Kuchta velkou. Hansko trefil spojnici. Pak trefil zelený i síť, Spartané vedli od 42. minuty, ale vydrželo to jenom 3 minuty a těsně před koncem první půle projekty Levatného skončil v síti, takže vlastně pořád to samé, vyrovnaný stav. Je to otevřené, samozřejmě škoda, že Sparta si nechala do půle vyrovnat. Myslím si, že ta nekoncentrovanost je bude hodně mrzet a teď bude důležitý, jak na to odpoví hned v úvodu druhé půle. Fanoušci se baví a my zamíříme o poločasové pauze také do Stavangeru, kde má program nachystán Jiří Štěpán. A přestávku druhého předkola konferenční ligy mezi Spartou a Stavangerem začneme jednou velkou osobností Vikingu, Kjartanem Salvesenem. Že vám tohle jméno nic neříká a to sledujete norskou ligu i na amatérské úrovni, no není divu. Není to totiž hráč, ale tiskový mluvčí Stavangeru. To ale není důvod jeho popularity. V roce 2004 totiž vyhrál norskou superstar. Tenhle klub mi přirostl k srdci, už když jsem byl malý, pak jsem jako fanoušek naspíval hymnu Stavangeru a později jsem tady začal pracovat a zamiloval jsem si to tu ještě víc. Zápasy Vikingu a jeho vítězství jsou pro mě prostě nejvíc. Miluji tenhle klub. Naspíval jsem tehdy hymnu Vikingu, když jsme vyhráli finále v roce 2001. Musím ale přiznat, že ji napsal někdo jiný, já ji naspíval. Každopádně, když dnes hrajeme před utkáním hymnu, tak slyšíte můj hlas. Ale to je takové speciální, ale muzika a fotbal, to je prostě můj život. Pracuji tady od pondělí do pátku a o víkendech jezdím s kytarou po koncertech po celém Norsku. Domů se pak vracím v neděli, kdy hrajeme zápasy, abych zase byl ve své práci, takže je to hodně náročné. Vyhrál jsem Superstar ve stejném roce, kdy se otevíral tenhle stadion, tedy 2004. Tehdy probíhala pivecká soutěž Superstar, kterou si znáte, protože byla celosvětová. U nás se jmenovala Idol. No a ve stejném roce se otevíral také tento stadion. Já tu dobu čerstvě vyhrál. Stál jsem na ploše, ještě jsem tu tedy nepracoval. A zpíval tu při... vlastně umožnilo dál zpívat po celý život, protože já pořád zpívám a nebo koukám na fotbal a to mě moc baví.
Když tady pracuji a lidé se mě ptají po fotce nebo poprosí o podpis, protože mě znají jako zpěváka, tak je to super. Jsem rád, že mohu být pozitivní reklamou pro Viking, což pro mě moc znamená. Hodně se bavím o fotbale, i když se na koncertech potkávám s fanoušky ostatních klubů. Stejně mě i oni poprosí o fotku. Přestože nefandí mému klubu, mají rádi mou hudbu, ale je to dobré spojení. Musím říct, že kamkoliv v Norsku přijedu, tak se ke mně fanoušci chovají moc pěkně. Everywhere we go in Norway, there's always some nice fans. Zpívající tiskový mluvčí ale není jedinou zajímavostí tady ve Stavangeru. Osobně jsem si tu modifikoval rčení drzí jako lázeňská veverka na drzí jako stavangerský racek. Kameraman Vojtěch Hartmann by mohl vyprávět, jak mu racek za letu dokázal vytáhnout párek z rohlíku. Takže už i on teď ví, že je lepší tady určitě dát sídlo uvnitř. Ale to není jediná rada, než se vypravíte do Stavangeru. Je tady toho k vidění rozhodně více. Čtvrté největší město Norska bylo u samého začátku fotbalu v království. Právě tady, kdy se přistála britská loď, která na norské území přivezla první míč. Viking od té doby patří k nejúspěšnějším klubům zemi. 8x vyhrál titul, ale nedávno kvůli finančním problémům taky spadl z nejvyšší soutěže. Romantické město bylo založené v roce 1125, tedy v době, kdy byla dokončena místní katedrála, která ale momentálně prochází rozsáhlou rekonstrukcí. Význam Stavangeru nebyl v 70. letech minulého století, kdy byla poblíž objevena ropná ložiska a Stavanger byl vybrán jako centrum norského ropného průmyslu, což dodnes připomíná Muzeum norské ropy, které je vybudováno v budově připomínající ropný vrt. Paradoxně ve městě moc využití ropy nenajdete, většina vozidel tu jezdí na elektřinu. Centrum tvoří malebné domky po někdejších pracovnicích v sardinkářském průmyslu a také úzké uličky s nazdobenými zahrádkami. Starý přístav plný medúz dodnes využívají za oceánské lodě, ale také se dá odsud vyrazit za největším lákadlem Norska – fjordy. Ani ne za hodinu jste na Lysefjordu, kde v tu chvíli pochopíte, proč dnes není na stadionu vyprodáno a proč až třetina Norů tráví dovolenou na lodi. Sparta ale není jediným českým zástupcem ve druhém předkole evropských pohárů. Plzeň už dokázala postoupit do další fáze díky tomu, že vyřadila Helsinky, bude hrát s Šerifem Tiraspol. No a v těchto chvílích také ve druhém předkole konferenční ligy hraje v Edenu Slavia proti soupeři z Gibraltaru. A utkání sleduje David Kalous a tady je reportáž z prvního poločasu. Eden nebyl zdaleka zaplněn. Navíc kvůli trestu mohli na tribunu sever pouze děti. První náznak šance viděli diváci v 8. minutě, ale čerstvý otec Peter Olajinka na balon hlavou nedosáhl. Pak se po rohu dostala k zakončení nová letní tvář šívaných, ale Krist Jehy mířil vedle. Tlak Slávie se zvyšoval a po 4 hodině už se měnilo skóre. Prostor ve vápně si našel Peter Olajinka a dal první gol zápasu. Zápětí došlo i na novou posilu do útoku a po střele Václava Jurečky vedla Slavia 2-0. Sešívaní nadále dominovali a ze své převahy vytěžil Peter Olejnka druhý gol v utkání a shodou okolností zase hlavou. Slavia hrála s velkou chutí a slabého soupeře dál trestala, jako například Daniel Filip. Po prvním poločase vedla Slavia 4-0. Viděli jsme několik zajímavostí o poločasové pauze, včetně reportáže ze Slavie, kde pokračuje dál demolování gibraltarského soupeře, takže Slavie už může přemýšlet o svém dalším soupeři, Panathinaikosu. Výborně sehrála svůj part také Plzeň v předkole Ligy mistrů, kdy dokázala vyhrát oba dva zápasy s Helsinkami. Slovácko to naskočí příští týden proti Fenerbahce. No a my bychom rádi, aby to české kvarteto bylo kompletní, ale Sparta potřebuje v Norsku ještě více přidat a hlavně přidat ještě nějaký gól. Podíváme se na zatím ty dva, které jsme viděli. Oba dva na konci první půle. Jaroslav Zelený využil jedno z mála okýnek v defenzivě Vikingu a takhle neobsazen otevřel skóre, jenže to vedení vydrželo jenom chvilku a před poločasem balon napálil dosítně ve Vatne, takže zatím 1-1. Tady se znovu díváme na ten gól z 45. minuty. Neuvěřitelná střela. Ve Vatne velké problémy s rozehrávkou a pak to trefí takhle.
Takže vlastně góly od dvou obránců dneska zatím. A teď už se v reálu díváme na střelce vyrovnávacího gólu Viljara Vevatného. Shodou okolností v lednu, kdy hrál Viking proti Jablonci přípravu Marbeje, skončilo to 2-2. Jenom proti českému týmu. Druhý poločas začal bez změn v sestavách. Na lavičce je připraven samozřejmě Čvančara, který zřejmě na hřiště přijde v průběhu druhé půle. Je tam Juliš, je tam Minčev, Rineš, už je tam i Heyer a další. Uvidíme, jaké plány a jaký vývoj bude. Každopádně druhý poločas začal a je otázkou, jestli to bude poslední díl tohle zápasu, protože aktuálně ve hře celkem reálně je i prodloužení tohle dvojzápasu mezi Vikingem Stavanger a pražskou Spartou. Pešek. Serencem. Hansko. Pozitivní je, že diváci přestali pískat Hanska. Možná tím, jak trefil tu sponici, tak zjistili, že umí hrát i fotbal. A nebo prostě už to neřeší tolik. No a tady to máme 2-2. Naštěstí Hansko to zvládlo velmi dobře. Jarda Zelený dostal sám sebe pod tlak tím špatným zpracováním míče. Vevatné. Kabran. Brekalo. Tohle ukázal už v prvním zápase, že s balonem si rozumí, dokáže i v klidu, i pod tlakem zachovat klid a rozehrát konstruktivně. Patinama. Tripič. Neúplně jednoduchá přihrávka, ale Fridjonsson ji dokázal skrotit. Tripič, tak už nenašel svého spoluhráče. No, Fridjonsson se tam dobře rozbíjí. Serencen. Skvělá přihrávka. Karabec, Buchta, ale Pešek už je v nevýhodné pozici. A Patinama to řeší s brankářem Gunnarssonem. Bohužel Tripič se dostal k tomuhle balonu. Delanley. Vevatné. Patinama. Teď se Vevatnému ta rozehrávka vůbec nepovedla. Jenom potvrdil to, co si říkal. O něm konstruktiva nic moc, ale gól nádherný. Nic nemění. Poctivý blok. Fyzicky zvládají velmi dobře, což nám ukázali už i v Praze. Wiesner. Kortelný. Škoda, že Pešek míč nepřebral. Sparta by potřebovala mít Jakuba Peška ve formě loňského podzimu, kdy mu to střílelo, přihrával na góly. Jaro už nebylo takové. No, ten podzim ho vynesli do základní sestavy národního týmu a bohužel na jaře ta forma nebyla taková. Serencem. Sadílek. Výborně.
ještě to jakž tak vyšlo. Ale Jan Kuchta se na začátku dostal do velké šance, ale od té doby moc balonů neměl. Haraslín. V pořádku. Haraslín to změnil, nešel na prostřed, vzal si to do lajny. Byl v 16, tam už si musí dovolit, musí přes hráče. Tak Karabec nebo Pešek? No. Je to signál obehrávaný přes středové hráče. Haraslín, ale vůbec se mu nepovedl ten kop. Tripič. Haraslín má další možnost něco vymyslet. Zelený. Pešek. Teď zůstal na levé straně. Serencen se nepříjemně srazil. Teď bych řekl, že Serencen hrál balon hlavou a Trpič do něj vlítnul. A myslím si, že i kosovský rozhodčí to tak posoudil, že faul byl na spartianského hráče. Nakonec to nebylo úplně hlava na hlavu. Ale nevím, proč se Trpič drží za hlavu. To je... Asi nějaký sugerovaný reflex. Na Spartě odehrál 60 minut. O víkendu v lize závěrečnou půl hodinku. Uvidíme, kolik vydrží dnes. Teď je to 10 na 10. Pešek díky tomu, že rozhodčí nepustili ještě Tripiče ze Serence, neměl šanci se k míči dostat. Fortelný neprostrčil na Kuchtu. Od Peška dobrá myšlenka, a tohle je karta, dobrá myšlenka od Peška, rozehrá to, byly tady dva na jednoho. Nicméně ta realizace už velmi špatná. No, tady... A i kdyby je rozhodčí chtěl, tak jednoznačná žlutá karta. On v první půli udělil v součtu 5 žlutých, takže si asi rozhodl, že teď nechá trošku hráče vydechnout. A ušetřil Jakuba Peška. Honza Kuchta to má dle mého soudu velmi náročné. On je vidět, že lítá mezi všema třema stoperama. Co teď? Samozřejmě Haraslín by mohl právě Kuchtu hledat. Na sebu opakovat, prostě Haraslín nemá tu formu, jakou ty si zmínil, když při svém příchodu dokázal tu hru rozhýbat, oživit, byl nebezpečný. Teď bylo vidět, že ho ten stoper dobíhá. Prostě chybí tam něco Haraslínovi. Karabec. Zelený. Karabec. Trefil prvního hráče a Sparta jde na dlouhý aut, který nám znovu předvede Lukáš Sadílek. Dvojice hlavních trenérů, velmi mladých. Jednomu je 47, druhému 42. A už jsem o tom mluvil, byli to asistenti. Teď Tomáš Wiesner! To je stejné jako Haraslín v první půli. Prostě tohle musíte trefit mezi tyče. V
Na to, že je to pravý obránce, tak měl v dvojzápase s Vikingem zatím docela dost střeleckých pozic i velkých šancí Tomáš Wiesner. V první půli dneska hlavičkoval nad, teď měl střelecký pokus. Míč už byl v zámezí. Nahazovat bude právě Tomáš Wiesner. Vidíme tam rozsvičující se Sparťany. V prvním zápase šel jako první jako náhradník Čvančara místo Haraslína. Řekl bych, že teď tam byla dvojice Čvančara Daněk. Wiesner. Bevatne k Wiesnerovi naspátek. Zadílek. Hansko. Jeho třetí střela, jednou trefil spojnici. Ale teď bych řekl, že se unáhlil Hansko, protože tam stálo 10 hráčů Vikingů. Možná to chtěl znova obehrát do strany a pak tam dostat centr. Ale ty si to správně zmínil, rozsvičuje se tam Švančara. Těch centrů tam chodí poměrně dost. Je asi jenom otázkou času, kdy přijde do hry. Tripič. Karlsbak. Serencen to udělal velmi chytře. Ta intenzita byla tak akorát, aby nedal možnost rozhodčímu odpískat faul. A s trochou štěstí to mohl být balon pro Spartu. Většina hráčů Vikingu se rozebíhá od někud z velkého vápna. Faulovaný Karabec. Dobře to ustál. Solbakken ho jednoznačně fauloval. Mambo, držení z obou dvou stran. Karabec věděl, že si nesmí pustit Solbakkena před sebe a malinko si ho podržel, ale rozhodčí odpískal útočný faul Solbakkenovi. Pešek. Jediný Kuchta byl, řekněme, v takové pozici, odkud se dalo hlavičkovat, a tím, že to bylo vysoké, tak... Ale prostě tohle je dlouho dopředu signalizovaný centr od Peška a Haraslín drží lineu. V tuhle chvíli musí jít hodně blízko ke Kuchtovi, aby právě tento vypadený balon sebral. Sadílek. Hansko. Serencen. Karabec. Je vidět, že chtěl Kukličku dělat na svoji silnější levou nohu. Tripič. Spartané jsou tam dostatečné množství, ale přece jenom je to rychlý break. Výborně Honza Fortelný, tej návrat. No, musím pochválit domácí příznivce. Sami slyšíte, že ta kulisa je výborná. Vlastně jedou od začátku neustále svoje chorály. A domácí fotbalisté je drží v napětí, jak celý tenhle zápas dopadne. No i domácí hráči se rozsvičují. Prostě já bych očekával, že k Honzovi Kuchtovi se teď přidají buď křídla, anebo se tam vysunuje pozor, Adam teď Karabec. Si Hansko úplně nerozuměl s Holcem, když jsou to oba dva Slováci, tak Hansko čekal, že Holec tam bude. No a ten balon neměl potřebnou rychlost, aby se dostal až k Holcovi. První střídání. Dojde Karlsbak.
a místo něj Mike Traore z Gvineji. 22-letý útočník. Letos 2 góly, 2 asistence v 11 zápasech. Míč propadnul právě k Traoremu. Nepříjemný oblouček. No, hned se dostal do zakončení tento. Do Evropy, do Vasalundu. Haraslín. To je škoda, ale ještě Sparta má. Je to taková hračička, rád se pouští do kliček, ale ani tahle tomu nevyšla. Traore. Sice to nejsou úplně dlouhé fáze zápasu, ale vidíme, že i domácí fotbalisté si umějí podržet balón, zakombinovat série krátkých přihrávek. Teď Brekalo se vysunul z pozice středního stopera úplně dopředu. Cabran a Patinama. Holec chytá. No já se domnívám, že té akci předcházel offside. Nicméně sehráli to hráči Vikingu fantasticky. Ta zpětná přihrávka pod sebe, zakončení, velmi dobrý zákrok holce. Teď tahle přihrávka na Cabran, bych řekl, že to bylo. Ale skvělá přihrávka od něj zpátky a hráči Sparty by si měli dávat pozor na zachytávání právě těch náběhových hráčů. Nicméně celé to začalo Brekalo, který velmi dobře vyvezl balon. A tady ale Adam Karabec podkouzl. Má už žlutou kartu. Vevatne se rychle zvednul a rozhodčí to zřejmě nechá být. A Čvančar už je a je to dvojité střídání. Je tam i Krištof Daněk. Ne, tak Honza Kuchta. Takže dneska to nebude na 2 útočníky jako na Spartě. Po příchodu Čvančary. A místo koho půjde Krištof Daněk? To je samozřejmě typologický hráč za Adama Karabce. Jakubešek. Tak jeden z těch středových hráčů bude muset jít na kraj a bude to podle všeho právě Daněk, který zůstává na té pravé lajně. No tak on i v Olomouci rotoval, nehrál jenom z prostředka. Možná jako levonový hráč to bude navádět na prostředek, otevírat tu lajnu právě pro náběhy Tomáše Víznera. A Daněk poprvé u míče. Serencen. Hansko. Serencen. Těžká přihrávka na Víznera, bohužel sudí faul neodpískal a teď se musí Serencen obracet za Tripičem. Do náběhu sprintuje Delanli, ale Tripič pozdržel celou akci. A ta přihrávka od Serencena byla výborná mezi řady. A já osobně se domnívám, že tam došlo k faulu. Teď přehráli hráči Vikingu fotbalisty Sparty. Tripič, Patinama, Delanli, Solbakken, krásná stav. Hodně solidně. No, teď ta akce od Vikingu
byla výborná. Ocenil bych tu stahovačku, jak si zmínil Solbakena. A pak je ten následný centr na zadní tyč, kde byli v náběhu dva hráči. Naštěstí pro Spartu dobře odbráděno. Patenama. Tripič. Tady musí samozřejmě být Hansko. Naštěstí mu to teď nepřizved jeho parťák ze stoperské dvojice Serence. A Krištof Daněk odehrál na aut. Snad se Spartané srovnají. A do té závěrečné fáze zápasu se znovu stanou dominantním týmem, protože v poslední chvíle patřil Vikingu. No, Čvančara se musel vrátit s Brekalem. Fridionsson ve vatne podskočil Traore a zelený rezolutně odkopává. Tam Sparta nemá nikoho. Byl to už druhý dlouhý out, který spartianským hráčům propadl. To je dárek pro Spartu, tento balón. Hansko, Karabec, přihrávku, no ale už sebral Solbakken, ale jak šlápnul ten balon, tak si možná trošku zvrknul kotník. No já bych neřekl trošku, on si ho zvrknul pořádně. Myslím, že tu přihrávku dával, myslím, Jarda Zelený a on to přečetl a teď ano. Ta noha mu pojela po tom míči a to vůbec nevypadá dobře pro Solbakena. On se tam natahoval trochu na dlouhou nohu a potom ten balon tam zůstal a podle toho, jak reagoval, tak opravdu je velký otazník, zda bude pokračovat. Přitom Markus Solbakken je jeden z motorů záložní řady Vikingu. Čilý ruch na lavičce domácího celku. Zatím Solbakken vydrží. Ale pokud to nepůjde, tak nebude zbytí. Já myslím, že bude dobré. I tahle ta podpora mu pomůže překousnout tu bolest. Je otázkou, jak to bude vypadat potom večer a zítra ráno, ale toho asi v tuhle chvíli úplně tak nezajímá, protože pro Viking je tenhle ten zápas velkým svátkem. Ono hodně lidí chodí i na norskou ligu a ty nejlepší zápasy bývá vyprodáno jinak kolem 10 000. Velmi solidní fanouškovská základna ve Stavangeru. No, na stadion, který pojme 16,5 tisíce, 10 tisíc by řekl hodně, hodně solidní návštěvnost. Karabec. Serencen. Hansko. Karabec. Wiesner přenechal Daňkovi. Se myšlenka nebyla špatná, realizace pokulhávala za tou kvalitou té myšlenky. Daněk. Adam Karamec ve druhé půli není ve své kůži. Já osobně jsem se domníval, že trenér Priske nechá na hřišti Kuchtu s Čvančarou a právě dolů podá Adamka Karabec, ale zřejmě od něj očekává řešení ve finální fázi. Wiesner. Konečně by mohl přijít dobrý centr. Ještě Karabec. Musí si tam najít cestičku. Karabec!
Míč pravou nohou dobře netrefil na začátku 70. minuty. Fortaní mu tam udělal blok, pak i Daněk tam ještě přispěchal, ale Adam Karabec bohužel netrefil dobře. Ve druhé půli mi to začíná připomínat trošku ten první zápas, kdy Spartané jsou už trochu bezradní, jak se dostat do soupeře. A navíc se domácí více hrozí než před týdnem. Je potřeba říct, že ten blok je od Stavangeru ve druhé půli ještě hlubší než té první. A naopak jsou daleko více nebezpečnější směrem vepředu než v Praze, když už se dostanou na soupeřovou polovinu. Wiesner. No, tohle to out nebyl, škoda, že Krištof Daněk na chvilku přestal hrát patinama. Tam se prostě musí rozběhnout jeden středový hráč a dostoupit toho hráče, který přebírá balón. A celkem jednoduše to vykombinovali hráči Vikingu od brankáře. Cabran. V náběhu byl Bjerzhol. A teď by to mohlo být otevřenější vzadu. Jenže Spartané s tímhle kontrem naložili opravdu prach bídně. Teď nevím, na koho se rozčuje Hrastín, protože tuhle chybnou přihrávku adresoval právě on. Vzadu tam Miroslav Baranek, vedoucí spartanského mužstva, už chystá další střídání. Priske tam prohodil pár slov s patinamou. Je tam Minčev nachystán. Standardní situace v nepříjemné vzdálenosti. No, zase Tripič tomu přidá. Ale je škoda, že ty ruce tam vůbec Tomáš dá. Zatím všechny standardní situace zahrával Fred Jönsson. Jak auty, tak kopané standardní situace. Uvidíme, jestli tomu teď nebude jinak. Patinamovi. Nepříjemný. No a holec měl štěstí, že vlastně ta teč zamířila do míst, kde stál. Zeď se rozestoupila. Solbakken. Vypadá to, že ten kotník rozběhal. Tripič přehlavičkoval i vysokého Serencena. No tam v tu chvíli byl Traore sám na velkém vápně. Naštěstí ta hlavička mířila až k Dominiku Holcovi. Solbakken. Důležitý hráč. Delanly. No teď poslední minuty mi přijde Stavanger daleko víc nebezpečnější než hráči Sparty. Patinama. Tripič. No, Sparta má teď zápas dovedený do situace, ve které rozhodně nechtěla být. Karabez je dolů teď, místo něj Minčev v 74. minutě. No, uvidíme, jestli Minčev půjde na kraj a Krištof jde někdo prostředka. Asi to tak vypadá podle toho, jak si stoupli. Fridjonssonova klasika. Gunnarsson hledal a našel Delanlyho.
hráči z druhé vlny. Levatne na chvilku zaváhal, ale Minčev mu víc nesebral. Tohle mohl Minčev vypíchnout a ta situace by okamžitě byla 3-2 ve prospěch spartianských ofenzivních hráčů. No je evidentní, že Vikingové cítí šanci a že se pomalu blíží závěr, ve kterém by chtěli rozhodnout i oni. No a samozřejmě Sparta vědoma si toho, že do toho dvoutkání šla jako velký favorit, tak pod tíhou toho, že zbývá posledních 15 minut, nechce udělat chybu a nechce ani otevřít hru. No ale tahle přihrávka dobrá, Čvančana, ten již nechal za sebou a Fortelný přes blokující hráče, ten míč dostal alespoň na rohový kop. Výborně to Čvančara zrychlil teď tím sklepnutím. Sadílek Haraslín, Sadílek zahrával rohové kopy ve Slovácku. Uvidíme, jestli se k tomu dostane ve Spartě. Teď si to vzal Haraslín. Wiesner. Zůstal docela volný, ale on musel couvat do toho míče a pak už neměl sílu na to ten balon vrátit. Spartanští fanoušci by si rozhodně chtěli užít ještě nějaký ten výjezd v pohárové Evropě, protože je nad slunce jasné, že musí v Norsku vyhrát, aby v Evropě mohli v téhle sezóně pokračovat dál. Žádný další přesun do jiné soutěže, což může potkat třeba Plzeň nebo Slovácko, se Sparty ani Slávě prostě netýká. No, Slávě čeká. Hrájí dnes. A pevně věříme tomu, že třetík předkolo se bude týkat i Sparty. Ono na papíře to může vypadat. Ale teď jsou karty rozložené naprosto vyrovnaně. Jakoby z toho Harasinova projevu bylo znát, že už i jemu trošku docházejí síly a že pokud by trenér střídal, tak možná je on další na řadě. Minčev, Čvančara. To je velká škoda, vlevo byl Haraslín, pravo Daněk. No, tohle jsou detaily, které můžou rozhodnout o tom zápase a bohužel Sparta kdykoliv dneska v tom zápase se dostala do takovéto situace, tak se technickou dovedností nebo spíš nedovedností o tu příležitost připravila. Špatný dotek míče, špatné vyhodnocení té situace. A místo toho, aby šli 3-2, tak má Viking balon. Dobře uhraný souboj. Wiesner. Fortelný. Hansko. Zelený. Čvančara. Ale míč se dostal k Wiesnerovi. Daněk. Ta přihrávka neprošla. Solbakken. Tripič. Tripič.
No, teď Trpič si ukázal střídání. Dneska vydržel o 20 dnů víc. No, dává trenérovi čas na to, aby zavolal střídajícího hráče. Asistent trenér mu předá pokyny. No, Sparta v předkolech evropských pohárů nevyhrála na hřišti soupeře 14krát v řadě. Taky mě tahle statistika zaujala, že vlastně 10 let nevyhrála v předkolech venku, 6 remíz, 8 porážek. Dneska nám chybí 10-15 minut. Bylo by fajn, každá série jednou končí. Já věřím pevně tomu, že skončí dneska. Že Sparta v tom konci toho zápasu ještě ukáže nějakou individuální akci nebo i centra, jaký předvedla v první, na konci prvního poločasu, a ten zápas rozhodne. Mezitím Spartané poslali na hřiště Matěje Ryneše a také Jana Mejdra. Musím říci, že Ryneše jsem sledoval ve druhé lize loni docela často. Je to hodně zajímavý hráč a trochu si říci, že hru Sparty dokáže občerstvit. Občas měl i takové výstřelky, byly tam i červené karty, ale ta jeho levačka, ta je opravdu velmi, ale velmi šikovná. No, potřebuje ještě čas, což je zřejmé, nicméně typologicky je to hráč, který je určitě pro Spartu zajímavý do budoucna. Teď se spekulovalo o tom, jestli jeho Sparta nepošle někam na hostování, aby se rozehrál. Mluvilo se o zájmu Českých Budějovic, že by se vrátil domů. Nicméně teď má nějakou čtvrthodinku na to, aby posunul Spartu do třetího předkola. No a Sparta má vlastně novou tu pravou stranu, kde je i Mejdr, který přišel místo Wiesnera. A Vikingové poslali na plac Sandberka místo Trpiče. Serencen. Sadílek, Hansko. Fortelný. Zelený. Zeleného zkus nebyl úplně stoprocentní. Sandberg. No, tohle defenzivu Sparty stojí strašný množství sil. No a Sandberg zkusem štěstí prošel dál. Tohle je Niklas Sandberg. Tradiční střídající hráč Vikingu. Minčev se přesunul na levé křídlo. Jako pravonohý hráč Ryneš doprava, před Mejdra. Výborně, je dobře sklepnuté. Škoda, že je Čvančara v té těžké situaci míč lépe nepřevzal. Ale z těch střílecích hráčů se snaží být celkem logicky nejvíc aktivní. Cítí, že co by střední útočník a fotbalista, který dal docela i dost gólů v jarní části, tak na něj Sparta spoléhá. No, v loňské sezóně dal napříč těmi soutěžemi 18 branek, což je na hrotového útočníka hodně. A i on asi předpokládal, že i pro nadcházející sezonu bude jedničkou v útoku, nicméně konkurence je potřeba. S příchodem Honzy Kuchty se mu alespoň v úvodu sezony ta minutáž malinko zkrátila. Nicméně bylo by fajn, kdyby si rozpomněl na své golové hody a ještě do konce zápasu přidal branku. Mejdr, další nízký centr.
Sadílek. Přesná přihrávka na Fortelného a tady je Traore. Mně přišlo, že ani Honza Fortelný teď nechtěl hrát. Sadílek tu přihrávku adresoval velmi dobře mezi řady. A Honza Fortelný, kdyby předpokládal, že ta přihrávka půjde na něj, tak mohl rozvinout zajímavou akci. A teď Sadílek neubránil nebo nepřečetl ten Fridjonssonův pohyb. No a teď naštěstí teda Kabran tu přihrávku neadresoval přesně, ale je to již po několikáté ve druhé půli, kdy se Viking dostal velice snadno do pokutového území Sparty. Fridjonssonův aut na Vevatného. Traore padá, ale to je na penaltu málo a Delanly míč namířil a prázdná sedadla za branku Holce. Je to třetí aut po sobě, který Spartě propadl ve velkém území a naštěstí teda Viking to nedokázal potrestat. Teď je rozhodčí přerušil hru, protože tam přilítnul balon z hlediště. Berg. Hansko odkopává Člančara, ale bohužel odražený míč končí na domácích kopačkách. Kabran tam stále zůstává ležet. No, Sparta protočila všechny čtyři ofenzivní hráče, které měla, plus pravé obránce. Tady tam dostal do žaludku počítám, ale úplně efekt to nemá. Nemá, bohužel, jak v tom domácím utkání, tak v tom dnešním ofenzivní hráči Sparty nejsou nebezpeční. A to je asi to nejpodstatnější, co zatím rozhoduje o tom, že Viking hraje v 87. minutě se Spartou v odvetném utkání 1-1. A když to vezmeme, tak ta gólová akce vlastně od krajních obránců. Pozdní vystoupení, ten Solbakken už teď má být pod tlakem, má čas se s míčem otočit a Viking úplně v klidu vykombinuje. Sandberg, Kabran. Brekalo a zase Solbakken. Brekalo má chuť. Líbí se mi, hraje velmi dobře. Není to jenom o tom, že by rád útočil, ale on vždycky vystihne tu správnou chvíli a neudělá tu chybu. No, teď Fortelný vůbec nezachytil náběh Delanyho. Naštěstí Asgeir Sørensen tu situaci zvládl. Čím dál tím více to vypadá na prodloužení v Norsku. Ruka, ano. Zajímavý pas, ale Sadílek, Minčev. V pořádku, Minčev pravou nohou centr, pak si to chtěl vzít na levou, překvapit Kabrana. 90. minuta.
A přišlo i na Lukáše Sadílka. Ještě Mejdr. Nebude z toho, bude z toho roh. Gunnarsson maličko zazmatkoval a pak balon jenom odrazil do autu. A on si podle mě nebyl jistý, jestli chytne ten balon ještě ze vzduchu, anebo ho bude muset nechat dopadnout. Rinišova levačka. Jsou tady 3-2. Na přední tyč ubráněno. David Hansko se dneska nedostal k žádné nebezpečné hlavičce, tak jak jsme od něj zvyklí. Možná teď. Sadílek. Rineš. Výborně, dobře vyřešené. Mejdr. Sěrávka musí být ještě trefou. Mejdr. Měl na noze postupový gól. V tuhle chvíli už by Viking jenom těžko odpovídal. No velmi dobře to rozčísnul Thierry než tou přihrávkou, ale tohle zakončení nemělo šanci na úspěch. Tam prostě bylo že vidět, že Mejdr je pravák a ta střela levou neměla. Hodně to jistil placírou, ale nakonec to ani neumístil. Brekalo. Frid Jonsson. První fáze v pořádku, pak už se mu to tolik nepovedlo. No teď se dostají pod tlak. No tohle to ne, tohle to ne. No tak co tohle? Tak teď úplný zkrat Davida Hanska s Dominikem Holcem. Dostali se zbytečně pod tlak teď. Střídající Traore pak už měl jednoduchou práci, dostal míč do opuštěné brány. Ale totální zkrat, jak si Erichu říkal, ve chvíli, kdy Sparta už vlastně nemá čas nebo naprosto minimum času odpovědět. Tady ta přihrávka podle mě byla úplně zbytečná, ale to, co udělal teď David Hansko, je to prostě, už tohle byl pokutový kop, ten zákrok Holce, ale David Hansko prostě tohle nemůže udělat. Tady kamera nabízí Dominika Holce, jenže ta chyba zásadní přišla od kapitána týmu a já jsem nepostřel, kolik ukázal rozhodčí, bude nastavovat. David Hansko tam měl zbytečně příliš doteku s míčem a potom ho poslal tam, kde nebyl Holec, ale to už je minulost a Sparta teď má několik desítek vteřin na to, aby alespoň srovnala na 2-2 a vynutila si prodloužení. Třeba odpoví stejně jako Viking v první půli. Zelený, ale Brekalo jenom korunuje svůj výborný výkon tím, jak ubránil Zeleného. Ale já jsem to říkal už kolem té 75. minuty. Sparta se dostala do fáze, kdy Viking vycítil šanci, začal být v některých fázích o něco lepší. A pak se může takováhle situace stát střed myšlenek. A Sparta stojí na prahu dalšího vyřazení s týmem ze severu. No, po dvou letech účasti ve skupině. Je to realita. Je to realita, Sparta končí. Letos nebude hrát první předkola. Evropské poháry. Tohle to je konečná, velmi smutná konečná pro Spartu, protože když vezmeme ještě, jakým způsobem se v závěru Viking dostal k tomu postupovému gólu.
No, bohužel je potřeba říct, že Sparta ve druhé půli se nevypracovala prakticky žádnou brankovou příležitost. A to je na postup málo. Tady vidíme záběr na Dominika Hoce, který bude asi pod velkým tlakem. Samozřejmě kapitán David Hansko, to stejné vzhledem k tomu, jak soupeř, jakou branku soupeř dal. Tady se snaží hráči utěšovat Davida Hanska. Chyby k fotbalu patří, to bez zesporu. Nicméně Sparta prostě nezvládla. Příležitostí si nevypracoval tolik ani v jednom utkání a nedokázal je realizovat. Viking v dnešním zápase byl daleko nebezpečnější než v tom prvním a Sparta bohužel. Sparta vstoupila do dnešního zápasu relativně aktivně. Byla tam šance Kuchty, nastřelená spojnice od Hanska a pak i gól. Ale to rychlé vyrovnání, jeden ze zlomových momentů, no a ve druhém poločase Sparta víceméně odcházela, až nakonec přišla tato fatální chyba v závěru, která znamená, že Sparta se v této sezóně musí soustředit jenom na domácí soutěže, na ligu a na MOL Cup, a že jako první celek z České republiky končí v evropských pohárech. Tady gól Zeleného, kdy to vypadalo, že by Sparta mohla tu roli favorita konečně přijmout, ale jenom jediný je prostě málo, a jak si Erichu říkal, ofenzivní hráči Sparty toho ukázali málo na to, jaká pověst je předchází. No, tady vidíme ten vyrovnávací gól a ty jsi to teď zmínil, To byl zlom a prostě Sparta nemůže si nechat dát takovýhle gól na 1-1 do kabiny. A pak, co následovalo v nastavení a ta chyba. Tady ještě střela patinami po průniku Cabrana, který byl otázkou na hraně, jestli offside nebo ne. No, ale třeba říct, že prostě Viking ve druhé půli měl několik nebezpečných příležitostí, těch průniků do pokutového území tam bylo opravdu hodně. Tady myslím, že to bude ta střela Adama Karabce vedle, a já si opravdu nevybavuji ve druhé půli, že by Sparta měla nějakou 100% brankovou příležitost, nebo alespoň náznak brankové příležitosti. A to obměnila prakticky všechno, pět střídání. No, já se bavím o těch ofenzivních hráčích a už jediný, kdo nepřišel na hřiště z ofenzivních hráčů, byl Juliš. Tohle asi od Mejdra byla největší šance Sparty ve druhé půli. A to je málo. No, Sparta. Teď se ještě podíváme na tu situaci. Hansko, tam byly, myslím, 4 doteky zbytečné. No a Traore tímhle gestem to prostě ukončil. Teď se dostali sami pod. Hansko čekal, že mu holec trochu pomůže, ale nestalo se. No, a sami jsme to několikrát viděli, jak to dopadlo. No, i nespokojení fanoušci Sparty a zklamaní hráči odcházejí. Nás ještě čeká pokračování toho dnešního fotbalového večera, takže za malou chvilku jsme zpět. Jardo, obrovské zklamání, co se stalo v závěru? Tak v závěru přišla chyba od Hansiho, no, ale to je prostě. Takováhle chyba se bohužel stane, ale já si myslím, že jsme si možná o to trošičku koledovali, protože tam oni v druhé půli si myslím, že byli lepší a měli tam nebezpečné situace, ze kterých jsme mohli inkasovat, takže
tohle to se prostě stane, jako to je bohužel chyba, ty se stávají ve fotbale, oni to potrestali, ale jak říkám, myslím si, že kdyby dali gól předtím, tak bychom se nemohli taky divit. Vy jste ale konečně dali gól, vám konkrétně se podařilo tam naběhnout, cítili jste, že z té druhé vlny je šance? Tak my jsme zkoušeli něco změnit do toho druhého zápasu, že jsme v prvním zápase s nima tam moc necentrovali, tak jsme se tam snažili dostat víc těch centrů, no a krásně se to povedlo, no ale bohužel jsme hnedka v zápětí inkasovali, no takže to přišlo vniveč, no a takhle to dopadlo. Byla nějaká lepší cesta dostat se k druhé defenzívy? Vy jste ve druhém poločase už tolik šancí neměli, změnili jste něco? Já nevím, byli jsme takový asi pasivnější, protože říkám, oni působili do ofenzivy líp než my, měli, jak jsem říkal, šance, které hodně smrděly. No a asi tu druhou půli to od nás bylo málo. Budete se z tohohle muset oklepat, přece jenom začíná liga za chvíli a nový trenérský štáb, všichni očekávají, že to tady půjde nějak nahoru a teď se stalo tohle. Tak samozřejmě budeme se to muset vyhodnotit, bohužel konferenční liga už teďka je pryč a jak říkáte, začíná liga. A teďka budeme muset všechny síly vrhnout tam, no. Je to tak, už v neděli hraje Sparta doma s Libercem. My se ještě jednou podíváme na góly v dnešním zápase. Právě Jaroslav Zelený skóre otevřel ve 42. minutě. Ale jak sám pak říkal, Sparta ve druhém poločase byla prostě horší a Viking naopak nebezpečnější. A celkem realistické zhodnocení toho, co jsme viděli ve druhém dějství, kdy v určitých momentech Sparta se prostě znovu nemohla dostat do defenzívy velmi dobře bránícího soupeře, který navíc byl dneska dopředu daleko aktivnější. Tohle je vyrovnání ve Vatného těsně před poločasovou pauzou. A pak ve chvíli, kdy Sparta už podle těch papírových předpokladů měla mít zápas rozhodnutý ve svůj prospěch, tak přišlo selhání kapitána Hanska, který míč jenom přenechal Sandberkovi, ten posunul Traoremu a tady je výsledek Viking Sparta 2-1 a ještě jeden rozhovor s Tomášem Wiesnerem. Tomáši, odehráli jste utkání, při kterém jste opět bušili do obrany Vikingu a zase to tam padlo jenom jednou. Co jste s tím mohli udělat? Tak my jsme si jednoznačně řekli, že tam chceme víc centrovaných balonů, víc to tam cpát. Bohužel soupeř byl do obrany velmi, velmi disciplinovaný, kvalitní a bylo těžké se do té jejich obrany dostat. Jste taky něco odehrál, byla to jedna z těch nejpevnějších obran, nebo tak urputná defenzíva, že to fakt nešlo kousnout? Já jsem upřímně asi nikdy v životě takovouhle obranu neviděl, fakt jako na jednu stranu klobouk dolů před nima, ale jak říkám, bylo to strašně těžké se do nich dostat a výsledkem byl jenom bohužel jeden gol. Před zápasem se hodně řešila umělá tráva, vy osobně řešil jste obutí? Já úplně osobně asi ne, mě to samozřejmě je to trošku jiný rozdíl, ale je to pro oba týmy stejný a museli jsme se na to rychle adaptovat, což si myslím, že jsme z části splnili. To teď obrovské zklamání, viděl jsem, že jste se šli snad omlouvat i fanouškům. Tak přijeli za takovouhle dálku za náma nám fandit, klobouk dolů před nima, že jich přijelo i tolik. Tohle se nemá stávat, prostě my jsme měli jsme postoupit, ale to je hold fotbal, no. Dokážete za 4 dny přehodit na ligu? Budeme muset, teďka jednoznačně. Budeme zase muset víc přehodit na ligu a na MOL Cup. Díky. Díky moc. To bylo vystoupení Sparty, ale jak jsem říkal, fotbalový večer pokračuje. Pokud máte chuť, tak za malou chvilku začíná pořad Dohráno, který se bude věnovat preview české Fortuna lize, která startuje o víkendu.